Takže čau lidi, vítejte u prvního tutoriálu. Takže čau lidi, já vás vítám u mého prvního tutoriálu, jak si stáhnout Fraps. Takže máme tady můj Fraps, tady ten link bude pod popiskem videa, nemusíte se bát, dal jsem to tam já. Takže jestli se bojíte, tak máte smůlu. Takže si to stáhnete. Ano. Pak jak si to stáhnete, tak se vám to ukáže na ploše, na to kliknete, dáte ano. Tady dáte movies. Tady dáte movies a prostě můžete natáčet. Můžete si tam dát třeba tohle nebo home a takové. Můžete si dát debítku a tak. A já tam mám home a tak. Prostě můžete natáčet videa a další hry, let's playe, tutoriály a takové. Takže čus!